一种泪太重，一种的热乎那些来送，他的沙子都哭吧。Nazdar, Vildo. Tak kam to bude, Evičko? Hoď mě domů, tady v tom báru už chcíp pes. Jasně, jasně. Odsud do Davids, to bude nejlepší přes Letnou. Jo, tam se ráda podívám. Víš, že jsem tam vyrůstala? Ne, to jsem nevěděl. No, tak to tě budu muset dovzdělat, fešáku. Když vezeš v taxíku Evu Olmerovou, královnu českýho jazzu. Takže... Můj táta Jiří Olmer patřil za první republiky k honoraci střední třídy. Vyráběl koženou galanterii, knoflíky, kabelky, pásky a tak. Mm-hmm. Byl samá módní přehlídka a taky samá ženská. A kvůli tomu se taky rozvedl s mojí mámou. Bylo mi tenkrát 14. A protože máma zůstala po rozvodu skoro žebrák, přidělil mě soud k otci. A vzal si pak tu, kvůli který se rozváděl? Ale depak. Užíval si a až za pár let si vzal Věru, moji nevlastní mámu. A víš, co byla sranda? Že byla jen o 8 let starší než já, takže jsme byli spíš jako ségry. Evo, a jak ses v tom nobel prostředí dostala ke zpívání? No, jako správná dívenka z dobré rodiny. Jsem od malička chodila na klavír. Ale už tenkrát jsem asi v sobě měla jazz, protože když jsem cvičila a táta na chvíli odešel z místnosti, hned jsem měla něco jako synkopy a najednou ze zadu táta pink. A hned jsem zase preludovala. No, a když skončila válka, tak se k nám přece dostal i americký swing, že jo? No jasně. A já měla navíc tu výhodu, že moje teta se v Anglii za války vdala za pilota RAF. A když se vrátili, hrála mi spoustu swingových šlágrů. To jsem milovala. A jak to teda bylo s tím zpíváním? Ty vole, nepředbíhej, nech mě vykecat. promiň. Je, hele, vidíš tamhle ty okna? No. Tam jsem se otcem bydlela. Ale připadala jsem si tam jak Slavík ve zlatý kleci. Všechno na stříbrných podnosech a já přitom chtěla venku lítat s klukama. No, tak jsem začala vyrážet na tramp. Měli jsme na Sázavě osadu a tam jsme hráli na kytáry a zpívali. Jo, a pak mě jednou přihlásili do soutěže, jmenovalo se to Tribuna mladých pěveckých talentů. A tam jsem začala zpívat swing s orchestrem Arnošta Kafky. Na co doma? Tátovi se to asi moc nelíbilo, co? No to si piš, každou chvíli jsem schytala pár facek. A vůbec, v něčem to byla hnusná doba. 50. léta. Komouši řádili jak černá ruka a my byli buržousti. Navíc děda s babičkou byli diplomati s britským občanstvím, takže po nás šla STB. Nikdy nezapomenu na 3 dny, který jsem strávila v ponížení a strachu na fízlárně v Bartolomějský. No, chtěla, abych práskala na celou rodinu. A ustála si to? No to víš, že jsem měla stažený zadek. Ale když to na mě ten STBák vybalil, řekla jsem, že nejsem žádná děvka a že na nikoho donášet nebudu. Nakonec mě pustili. Když jsem přišla domů, otec si myslel, že jsem byla s nějakým klukem a rovnou v předsíni mě zmlátil. Teď začínám pomalu chápat, čím to je, že ty tvý písničky člověka tak vezmou za srdce. To víš. Dávám do nich všechno, co žiju. A když jsme si to s tátou tehdy vysvětlili, prvně v životě jsem hleděla brečet. A to nikdy nezapomenu. Celá tahle příhoda se mi do mozku zařízla jak střepina. Tak... Jsme tady, Evičko. Tady máš 100, Vildo, dík.
Padnul na mě nějaký splín, jdu to ještě spláchnu tady na růžek. Tak, čau. Tady stál zdokurvač, taxikář stáří. Vildo, fešáku, to jsem ráda, že jsi přijel zrovna ty. A kam to bude, Evičko? Dneska mám tu správnou blůzovou náladu. Povoz mě jen tak po Praze. A až to bude za stovku, tak mě někde vysaď. Jak si přeješ. Tak začneme třeba malou stranou? Je, tam to mám ráda. Tam jsem kdysi bydlela. Vážně? Ukážu ti to, jo? No, ještě kousek. Tak, tady se šlo průjezdem do dvora, po schodech na Pavláč a tam byly dveře s vizitkou Eva Olmerová. Měla jsem tam takovej krcálek. A kdy to bylo? No někdy v druhé půlce 50. let. Už jsem byla plnoletá a strašně jsem chtěla zpívat. Jenže táta mě pořád nutil, abych studovala. Pak jsem mu jednoho dne dala kvinde a zabydlela se tady na kampě. No, to museli být mejdany. No, o tom nepochybuji. Byla jsem jak utržená ze řetězu. Najednou jsem se cítila ohromně svobodná. A všechen ten vzdor a vztek, co ve mně byl, šel ven úplně bez zábran. Vymetala jsem kdejaký zaplivaný pajzl a to byla škola hochu. Tam jsem se naučila ubalit si cigáro i vracet facky. Nevím, čím to je, ale mezi těma popelářema a uhlířema jsem se cítila vždycky fajn. Jsou fakt tak upřímní, neznají faleš. A to já kolem sebe potřebuju. Hlavně, že ses dokázala protlouct. Jo. Jenže pak jsem strašně narazila. Jednou v noci jsem se vracela z trilobitu domů. Šla jsem pěšky a na ulici se do mě pustil nějaký chlápek. Prej, ať si to s ním rozdám. Dostal do čumáku a ještě navrch botou do hlavy. Jenže se z něj vyklubal esembák v civilu. A už mě měli. A výsledek? 14 měsíců natvrdo za výtržnictví a urážku veřejného činitele. Počkej. Takže ty jsi byla vážně ve vězení. No jasně, nejdřív na pankráci a pak ve všerdech. Bylo to hrozný. Říže, ešusy se šlichtou. Zima. Vidíš ty jizvy na rukou? No vidím. No, to si u mě bachaři típali cigára. Víš, tohle u nás žádná druhá zpěvačka nezažila. A tak po těch černých šmantech občas sáhnu, když zpívám, aby to bylo to pravý blues. Každej tu černou káru svou si stáhne sám. Kdo může znát tu píseň, co já v sobě mám, v sobě mám. Můžeš si půjčit klobouk, nepůjčíš si nikdy cizí žal, cizíma ústy ještě nikdo nespíval. Bary, vinárny, to byl můj svět. Svět Evy Olmerové. Ale bacha, já tam nechodila jenom chlastat. Já tam především zpívala.
A jak se z tohohle prostředí dostala do semaforu? Náhoda? Štěstí? V Meteoru mě jednou slyšel Karel Mareš, režisér a skladatel. Pak mě vyčmuchal až na tu mou pavlač a pozval na předzpívání. Pilarka šla totiž na mateřskou a tak hledali náhradu. A z tebe se stala hvězda. To ještě zdaleka ne, kocoure. Všichni kolem mě byli hvězdy. Suchý, Šlitr, Valda, Hegerka. A přitom takový normální. Vůbec nenamyšlený. Prostě prima kluci a holky. Naskočila jsem do představení Zuzana je zase sama doma. Pak přišlo noc turné a dokonce jsem začala točit první singly. Já, holka z ulice. Zkoušeli jsme 6 žen s horníčkem. Jo a... Promiň, Evičko. Ale říkala si, že až to bude za 100, tak mám zastavit. A to je právě teď. Sakra. To je přesně jako tenkrát. V nejlepším. Stop. Do divadla přišel příkaz, že kvůli mý pochybný minulosti nesmím vystupovat v Praze. A jak to dopadlo s tou premiérou? Nakonec byla v Plzni, ale tam jsme hráli jenom párkrát. Prostě moje krátká kariéra v semaforu skončila. A byla jsem zas na dlažbě. Jako teď. Tak se měj, fešáku. Práci jazz. Tady stál zdokurvač, tak si stáří. Vildo, já jsem dneska tak šťastná. To mě nepřekvapuje. Teď o koncertě Evy Olmerové v Lucerně mluví dneska celá Praha. No to bych prosila. Víš, jaký to je, když ti tleská celý nabitej sál? Vůbec mě nechtěli pustit. Ještě jsi přijel takhle za den. No to je výhoda taxíků, že můžou tam, kam ostatní ne. Zavez mě do Montebaru, tam to s kapelou pořádně zapijeme. No vidíš, když jsem tě vez minule, tak jsi mi vyprávěla o vyhazovu ze semaforu a já málem zapomněl, jaká jsi hvězda. Čím se to tenkrát definitivně zlomilo? No písničkou Jsi jako dlouhý most. Ta totiž vyhrála televizní soutěž Hledáme písničku pro všední den. I když jsem nesměla vystupovat v semaforu, jinde bolšáním přimhouřili v oko a tak jsem zpívala v Alhambře, začala jsem spolupracovat s jazzmenama Pavla Smetáčka a tak dál. No a já si zase z půlky 60. let pamatuju pár filmů, kde jsem tě slyšel zpívat. No jasně, párkrát jsem se myhla v televizi a hned mě chtěla Chytilová, Bočan, Jireš. Ale v muzikantském světě jsem se nejvíc blejskla ve 64. na prvním mezinárodním jazzovém festivalu v Praze. S Luďkem Hulanem jsme tu parádě rozbalili. Krautgartnerův orchestr za zády, no prostě paráda! Pak už přece povolili ledy a ty ses do semaforu vrátila, ne? No jo, to bylo v 67. Vznikla druhá skupina kolem Šimka a Grossmana. Byly tam Naďa Urbánková, Pavel Bobek, Zuzana Burjanová. No a do téhle party jsem vlastně vklouzla i já. A z té doby je tvůj největší hit Čekej tiše. Můžu ho poslouchat pořád. Čekej. Tehdy mě prvně začali lidi poznávat na ulici. Tak jsem o sebe začala trochu víc dbát. Do divadla jsem nakráčela jako paní zpěvačka.
kostýmek, půlmetrový řasy, naondulovaný vlasy a v ruce takovou elegantní tašku. Inspicient Vláďa a Hrabánek povídá, v tom máte líčidla? A já říkám, kde pak ty vole, pivo? Vždycky jsem musela mít hladinku, abych vůbec vylezla na jeviště. Evičko, a je pravda, že jsi se tenkrát setkala s Ellou Fitzgeraldovou, když byla v Praze? No, to je spíš taková legenda. Ale mohli jsme si společně zadžemovat na jazzovém parníku, ale byla po koncertě unavená, takže nepřišla. Tak jsem tam aspoň klofla basistu z její kapely, který ho úplně dostalo, jak jsem zpívala My Funny Valentine. To je ale škoda, že jste se minuli. Je? Protože Ellu a ještě Mahalie Jacksonovou jsem vždycky bezmezně obdivovala. Ale co se dá dělat? Já byla tenkrát stejně šťastná jako blecha. Natočila jsem konečně svoji první LP desku, celou v angličtině a v semaforu mi udělali první vlastní recitál. Bylo něm všechno, swing, jazz, gospel, country i šanzony. A jak to dokážeš vystřídat za jeden večer tolik různých žánrů? To není nic těžkýho. Víš, já nesnáším škatulkování. O tom, co zpívám, nepřemýšlím. Prostě muziku prožívám stejně jako svůj život. Cítím ji a proto ji dělám. Při premiéře jsem umírala trému, ale bylo to nádherný. Máma s tátou seděli ve třetí řadě, já zpívala vejšky, nížky. To se mi to vylo. Jsme v cíli a jak koukám, fanoušci tě čekají i tady. A já zas nemám ani jednu fotku s autogramem. Ježiš, já jsem děsná. Podepíš se jim třeba. To víš, že jo, ty zprostáku. Tu máš stovku, čau. Šedla jsou tady stál zdokurvač taxikář stáří zavěs mě domů, Vildo, co nejrychlejc, prosím tě. Jasně, Vinko, akorát bubenči musím po objížďce přes Albánskou. Tam jsem kdysi bydlela. Měla jsem tam takový prima byteček i kus zahrádky. Ale vyhořel mi. Komplet. Jako celý můj život. Život Evy Homerovi. 70. leta to byla jednoduše přehlídka katastrof. Pár měsíců po tom požáru jsem se vysekala v autě. No a protože jsem byla namazaná, dostala jsem podmínku. Recitál mi zrušili. Byla jsem čím dál častěji tak na mol, že jsem nedospívala ani první půlku. No a pak jsem nabořila Warburga, Luďka Hulana, zase s kapkou šňapsu v krvi a šoupli mě rovnou do báně. 10 měsíců v Duchcově. Evo, prosím tě, a to musíš pořád tak chlastat. Vždyť tě to zničí. Tak ať. Stejně je to kvůli vám. Kvůli komu? Kvůli mužským. Všichni jste stejný parchanti, každý se na mě vykašlal. Každý. Můj druhý muž Honza byl taky taxikář jako ty. A to za ním jsem se přestěhovala do té vilky v Albánský a snila o krásným rodinném štěstí. Jenže za 4 měsíce mi zdrhnul. Až do Austrálie. Modrooký Láďa mě uměl pořádně zmačknout, ale ukázalo se, že má ženu a 3 děti. A Jirkovi, který dělal popeláře, jsem v 5 ráno smažila řízky do práce a on mě věčně dělal scény, zahýbal, chlastal, mlátil mě. Evo, ale když ty si takový typy sama dobrovolně vybíráš. A příliš rychle jim odpouštím. Já jsem tak
pitomá stará nána, která věčně sní o něčem, co nemůže mít. Pořádnýho mužskýho. Lásku. Dítě. To je moje největší bolest, se který se nikdy nemůžu dost vyspívat. Já hledám dlouhá léta štěstí a lásku, lásku sním. A čekám na náměstí a čekám na předměstí a čekám, hledám, toužím sním. To je všechno pryč. Pryč. Nechci se vracet. Víš, někdy mám z těch nářků smutku a chlastu tak zakalenou hlavu, že musím pryč na vzduch. Někdy se seberu, jedu na Sázavu za trampama. Jsou to mladí kluci. Ani nevědí, kdo je nějaká Almerová. Půjčej mi kytaru a já můžu hrát a zpívat jen tak. S radostí. Tak až budeš mít příště splíny, zavolej. Já tě tam odvezu. To sotva, kámo. Na to nemám prachy, abych si platila taxík až někam do Trantárie. Teď já teď skoro ani nevydělávám. Objíždím jenom nějaký pitomý estrády. Jinak mám zase utrum. Proč? Ještě nějaký další škralou? Oproti těm předešlým je to sranda. Před časem jsem kejvla na účast nějaký pitomý soutěži písní pro pracující. Zaspívala jsem nejdřív Georgiu. Perfektní. A pak měla být ta druhá soutěžní, jenže já netrefila nástup, nepamatovala jsem si text a když mi dávali partituru do ruky, flákla jsem s tím a zařvala, že takovou krávovinu zpívat nebudu, ať mi všichni bolševici políbej. Vytrhli mi mikrofon z ruky, jenže pozdě. Rozhlas to vysílal živě, takže průšvih jako vrata. Hevinko, jsi doma? Akorát. A já mám jenom 39 korun. To nevadí. Ty jsi zlatý kluk. Ale se mnou už to lepší nebude. To víš, věčně ožralá zakázaná zpěvačka z té parádní Rito Nekouka. Věš, až se ti trochu stýská, tvář se, že už jinou má. Věš, ať se ti trochu stýská a netrafe, že klopítáš. Vždy je pětníkem si hodíš cestu, svou si zvolíš sám. Věš, ať se ti trochu stýská, vždy mě pod soubu užíváš. Věš, ať se ti trochu stýská, nechci být jen tou, co znáš, vždy těm pětníkem si hodíš cestu, svou se zvolíš sám. Jdou, trochu našedla jsou. Tady stál zdokurváč, tak si káš stáří. Vildo, ty bejku, ty ještě jezdíš? Že váháš, když zavolá Eva Olmerová, tak posílají jenom mě. To je dobře. Ale žádná veselá jízda to dneska nebude. Potřebuju do špíle.